Z, D, R, A, V, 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 I, oh, shit, kamo. I, jama. Zdravím lidi, já jsem Peca a tohle je pokračování série Co kdyby. Celý je to o tom, že jsem nedávno na mý sociální sítě hodil tuhle fotku a vy jste mi do komentářů pod ní psali věty, které začínaly slovy Co kdyby. Wow, to bylo nějaký rychlý, ne? Co kdyby Peca objevil portál? Ha, počkat. Já doma mám jeden. Správně, já fakt myslím, že jeden portál mám doma normálně. Klesáme až dolů, klesáme až do sklepa. Hele, správně, tady jo. Tady. A máme tady auto. Je to fakt jednoduchý, stačí zapnout zapalování. Jo. A zmačnu tohle tlačítko. Do kytek. Wow. Tyjo. No. Tohle se mi začíná líbit. Co kdyby tři? Co kdyby ses ocitl na olympiádě a zrovna bys měl jet závod? No, to by šlo. Co kdyby si koupil hru za 50 euro a nerozjel ji? Že prý nerozjel do hru za 50 euro. Já mu ukážu. Co kdyby Peca neměl na horách lyže? Co kdyby Peca byl Harry Potter? Dobrý. Dobrý ráno. Hermino, ty teda vypadáš po ránu špatně. Člověk by se tě lekl. No promiň, ty taky nevypadáš zrovna k světu. No dovol, slimáky na tebe. Co tady zase dělá ten vysavač, ty jo? Choď preč. To mě začíná bavit tohleto. Aha. Vodu. A skvělý. A teď víno. Co kdyby byl Peca bezdomovec? Co kdyby se probudil na palubě UFA? Co tady dělám? Wow, kámo. Co to děláš? Jinak, já jsem Peca, čau. Jak to tady jde? Máš to tady pěkný. Jinak, jsi taky divnej. Jak se vůbec rozmnožuješ?